Lada Vondrová doběhla ve svém semifinále v čase 51:47. Tak jak se vám dnes podařilo rozhodnout cíli? Vy jste zvolila celkem ostrý začátek. Já jsem to udělala schválně, protože v rozběhu jsem běžela tu první postovku pomalu a dneska jsem neměla co ztratit, tak jsem tam prostě nahulila a dopadlo tak, to dopadlo. Vy jste dostala první dráhu, ta není úplně výhodná, tak možná i proto jste si řekla, že bude lepší to rozběhnout rychleji a Jamajčanka je ideální soupeřka. Já si myslím, mě první dráha nějak jako nevadí a rozběhla jsem to prostě rychleji, tu Jamajčanku. Říkala jsem si, že s ní můžu bojovat, protože v rozběhu neběžela úplně takový bomby, tak jsem se ze ní chtěla zavěsit a zkusit se s ní vytáhnout. Vy jste si nechala slyšet, že už byste potřebovala spíš potrénovat, že ta sezona je opravdu dlouhá. Plánujete třeba nějaké soustředění ještě před Mnichovem, nebo spíš budete trénovat doma? Asi odjedeme na týden, ale jenom někam poblíž Pardubic, jen tak spíš jako pro tělo změnit, jako, změnit oblast, než být v Pardubicích a prostě přitrénovat a pak vyladit. No. Jste tady s Evropanem skončila šestá, tak ta ambice pro Mnichov je asi jasná, tím bude postup do finále. Určitě no, budu se o to snažit, bude to těžký, je vyjá se v Evropě šílený časy, teď jsou dvě Evropanky ve finále, což je masakr, ale myslím si, že už od nich nejsem tak daleko a můžu se s nima měřit, takže moje jako ambice jsou jasný, chtěla bych o finále. Tak se budeme těšit do Mnichova. Děkuju.